klidně pojď tamhle dozadu na tu bednu a dáme jenom klasiku rozhejbačku ještě záda, jo, takže půjdeme. Teďka jsme v Goodfellas v Liberci. Přesně tak, můj oblíbený gym, tady už asi 3. rokem chodím trénovat. Moc ty fitka jako jsem nevyhledával, takže jsem hledal nějaký příjemný prostředí. No, Já jsem si právě říkal, no, když jsme se bavili o natáčení, že se půjdeme podívat do gymu, jestli to bude taková klasická bušírna, ale tadyhle jde vidět, že není úplně klasický prostě posilovací stroje, spíš cvičení s vahama, s vlastní váhou a tak podobně. Jo, jako je to původně crossfitácký gym, takže jsem si říkal, že to je jako víc použitelný na tom bajku, že jsem se pak jako cítil dobře, takže jsem zvolil tenhle směr. No. Ale Vojto, jaká je tvoje disciplína? Kolikrát se musíš docházet během roku tak, aby prostě si držel nějakou kontinuitu? Hele, během zimy i nějaký měsíce jsme jeli jako třeba 3krát, ale většinou je to spíš tak 2krát týdně a během sezóny prostě jak to vyjde mezi závodama, tam prostě je fokus na kole a na tréninky na kole, takže tohle je prostě doplněk, abych nestratil nějakou sílu a aby vydrželi záda a tak. Chápu. Teďka jako v off-seasonu jsme se fakt soustředili spíš jako na sprinting power a jako na sílu a vlastně třeba takový jako FTPčko nebo tady ten jako threshold jsme vůbec netrénovali. A jako čekal jsem, že mi to spadne dolů, že prostě jsme jako ze mě chtěli udělat sprintera vlastně, který vydrží nějakou dobu šlapat. A teď jsem měl FTP test v Itálii a zvedl jsem si to o 10 W, takže jako to celý funguje hezky, no. Tak, jdem si zatřískat. Ježíš, ty jsi spocenej, co jsi dělal? Takže přijdem, mírnej podřep, zadek mírně do zádu, budu chodit s rotací, kouknu za sebe. 1, 2 a jdu. Jedna. Jo. Vezmeme žlutej, nebo ne, vezmeme fialovej. Žlutá nevypadá dobře na videu, že jo. Co já dělám u toho trap bar deadliftu, jo, což znamená, já v tom trap bar deadliftu budu mít ohnutý kolena, budu vyšpolený hrudník, budu mít rovně záda, budu potřebovat být nějak, dejme tomu, aktivní i třeba v rámci kyčlí, anebo třeba kotníku. Já si tady ty segmenty pohybový, které tam jsou, tak si předpřipravím, což znamená, tady ten cvik právě děláme kvůli tomu, že to je nějaká forma přípravy. Potom půjdeme kettlebell swing, kde naopak trošičku zařadíme i dynamiku s nějakou větší váhou, tak strašně jakoby pomáhá pracovat na nějakou formu jako koordinace, protože většinou ty lidi jsou právě naučený vlastně dělat furt ten samý pohyb dokola, ale to vlastně třeba při nějaký krizové situaci, jo, což znamená, najedu na nějaký hrbol, na který nejsem zvyklý, nebo třeba spadnu eventuálně, u těch pádů je to hodně vidět, ta pozička, Vojto. No, tak tady u těch pádů a všech tady těch jakoby situací, které nejsou úplně normální, tak se vlastně může ukázat ta větší míra koordinace v rámci těch krizových situací, takže je fajn vždycky prostě, my jsme spolu dělali, že jo, i třeba když s těma, že jo, s mladšíma cyklistama, jak jsme dělali třeba tenisáky, tak vlastně byl krásný, já už ty cyklisty, že ten Nadbike Club trénuji nějaký rok a 3/4. Když jsem jim dal poprvé do ruky tenisák, tak prostě to bylo fakt jako u poloviny z nich, jako byli vůbec rádi, že dokážou odhadnout, co ten tenisák vůbec bude dělat. Dneska jsou na tom koordinačně mnohem líp. Na Netflixu běží taková ta série Formule 1, tak ty kluci z té Formule 1 furt dělají něco s tenisákama, že jo? Yes, tak oni to mají právě, že jo, v rámci toho reakčního času, i právě nespecifického, takže oni taky hodně s těma tenisákama lítají. Tam bych řekl, třeba zrovna u vás teda je to jako taky důležitý, že jo, ten reakční čas, samozřejmě třeba u silničářů nebo to, tak zase ta reakční doba jako nemusí být tak rychlá, ale tak zadek víc dozadu, nedřepuj mi to tolik. Zaber do těch zaďáků, jo. Nejdůležitější věc, která jsou ty tréninky na kole, jo, což znamená, pokud já mám nějaký důležitý trénink na kole, ideálně se na ně chci cítit fresh, takže typický příklad zítra Vojta půjde nějaký těžší intervaly v rámci kola. A já kdybych ho tady dneska nahulil a dal mu extrémně těžký trénink na nohy, tak ten trénink na tom kole neodjede tak, jak bych chtěl. Jo, což znamená, musíme být velmi obezřetní i s tím, kolik my vlastně dáme nějakou kapacitu, nějaký load v tom tréninku. Dáme ještě 2, jo? Poslední. Pěkně. Super. Dobré. Tak Vojto, jaký byl dnešní trénink? Ale dobrý, trošku probuzení po pár týdnech, co jsem jezdil po světě, ale
je to potřeba vždycky se navrátit do režimu, takže Vojta mi hezky dal na prdel a Vlastně. bylo to dobrý, hele. Ve čtvrtek jdu znova, tak už to zase bude lepší, no. Jsou třeba i nějaký cviky, který jsi odsud vzal a děláš je jako doma nebo na cestách? Jako, že když tady nejsi schopný být? Určitě, teďka jsem jako trošku vylepšil svůj jako předzávodní warm-up a různý ty jako poskoky, co jste třeba viděli na začátku, tak mi fungují dobře jako taková aktivace, že jsem pak takový rychlejší, zbuzenější na tom trailu, takže. Ale je zajímavý, že vlastně ty kalorie závisejí, jak jedeš rychle a jak jedeš dlouho, takže ty vlastně odvedeš stejnou práci, ať už jedeš jako bomby, nebo si dáš reggae, ale pak to jedeš pomalu. Na co se vždycky nejvíc těšíš po tréninku? Že se jako dobře najíš, nebo... Jo, většinou nějaký dobrý dobrý žvanec. Bych se zregeneroval ale jakože třeba na kole prostě to většinou ani neberu trénink, když to nejsou fakt nějaký sady. Mě to prostě baví, no. No já si právě říkám, že jako ta cyklistická culture a bodybuilding culture jsou trochu jako odlišný, že jo? Je to trochu jinde, no. Možná proto cyklisti se cítějí tak jako intimidated, proto aby do těch gymů chodili, že? Ale mně to právě se to líbí, že jako vlastně vystupuju z nějaký svojí komfortní zóny. Vlastně kdykoliv jedu na kole, tak jakoby máš takový už ten kredit trošku a lidi tě nějak berou. A tady jsi prostě týpek, co nezvedne ani stopade na trepbaru, že? A nikoho nezajímáš. No tak díky, že jsi nás provedl s tím tréninkem a já se těším na kafe. Yes, taky. Tak, Vojto, dostáváme se do další části našeho povídání, mý oblíbené části, protože jsme v Coffee Corner tady u jednopákovky. Seš coffee nerd, nebo jak by ses to charakterizoval? Řekl bych, že jsem někde ve středu, jako už nepiju rozpustňák, nebo jako jenom ve velké krizi, ale zase jako nevážím, nestříkám zrnka a takový, takže jsem někde ve středu, že rád si to udělám hezký, ale nejsem jako ultra řešič, no. No nejenom, že jsme v Coffee Corner, my jsme i tady vlastně ve vaší kavárničce, tady na úpatí Lužických hor, K74. Tady z tohohle prostoru vyjíždíš i na švihy, nebo jak to máš? Bydlím pár kiláků vedle, ale je to takový příjemný base a o víkendech tady občas sloužím za kávovarem moc rád, takže když chci rokeťácký kafe, tak se stavím tady a vlastně to espresso a hlavně jako kapučínka a tak, jsem takový. Tak možná i když tady bude trošku mlíka, tak zkusíš namalovat nějaký latte art, co? Ale netrénuju tak tvrdě jako na kole, ale něco tam bude možná. Ještě jak jsi říkal to spektrum, no to mě nikdy nenapadlo, tak v tom případě já jsem trochu vychýlený, protože já teda si to melu ručně, vážím si to, teda na ten filtr. Samozřejmě sleduju různý jako YouTube kanály a takový jako jak by se to dělat mělo, ale pak jako ráno vstanu a mám chuť na kafe, tak to tam nějak nabombím a jedu, no. A hodně cestuju, takže tam taky není, jako musel bys mít právě nějaký fakt jako svůj setup, který jako taháš a tak, no, ale nejsem úplně takový ten guy, co si bere Aeropress do letadla, aby nemusel pít jejich kafe, no. Třeba to přijde ještě. Standard, prostě 2 ocásky, no. Jedno páku, no. Jako, no jedno páku, jo, ale že vlastně teda jako moderní espresso máš nějakých, nevím, něco mezi 16 až 18. 16-18 gramů, přesně tak. Přičemž taková ta, že jo, dřív standardní Itálie bylo třeba 7, jako jedno, one shot. Klidně si můžeme dát jenom black. Ne, tak něco zkusíme. Jo? Byl jsem na kurzu baristickým u Petry Veselý, což je taková jako česká prostě mistryně přípravy kávy. Okay. A jako jsou vlastně takové jako 2 věci. Jednak je mlíko, který musí být dostatečně tučný.
To znamená, tady koukám, že máš 3,5%, to je super. Čím tučnější mlíko, tak tím líp kreslíš. No a pak vlastně jako záleží i že na té trysce, jako na ohřívací, pak na mlíko, několik takových teček, z kterých vlastně proudí ta pára. A děkuju. A vlastně jako, aby ti to ohřívala rovnoměrně, no a ty musíš držet kormičku ve správném úhlu, tak nějak poznat tu správnou teplotu, no. Takže teorie je dobrá, ale... pan v prodejně nám říkal, no ty rokeťácký trysky, ty jsou divoký. A je to pravda teda, jako trvalo mi to, než jsem se s tím to zžil. Můj brácha, že jo, praží kávu. Pokaždý, když se bavíme a mu vidíme, tak se vlastně většinou bavíme o kafi a o technologiích v kávě a on sleduje prostě YouTubeový kanály a furt jako nový věci. Jasně. Takže dneska prostě jako už jaký existují prostě konvičky s vychytávkama. Já sleduju, znáš Jamese Hoffmana? Jo. Toho častokrát David cituje. Jo, ten je jako hodně velký nerdství teda, ale baví mě to, on to jakože podává hezky. No jasně. No, myslím, že je dobrý. Moje ještě jako oblíbená metoda, jak znervóznit baristu, je, že si objednám takzvaný cortado, což je vlastně... Tak to bych nevěděl. No, to je taková jako vychytávka, jako hodně to už dneska bývá ve specialty coffee shopech a je to vlastně takový menší flat white, kratší. Ale je to něco mezi macchiatem a vlastně flat whiteem, jo. Jo. Ale líbí se mi tam jako i ta kávová intenzita a že tam toho mlíka je tak akorát. No a v Praze už se většinou chytají. Tak tady se ještě musíme tak až někdo přijde a řekne, že chce cortado, tak už víš. Jsem poučený. Yes. Tak super, máme tady tvoje závodní kolo. Jak to tady vlastně jakoby máš v Lužických horách, co se týče ježdění na tvém kole? Hele, tak cesty jsou v pohodě, lesní cesty a pak různě občas odbočuju a máme tady hezký vztahy. Vědí, že občas je to trošku boj a musíme to jako držet v nějakých rozumných mezích samozřejmě. A jezdíš prostě vyloženě po hlavě, nebo si maluješ nějaký trasy dopředu, koukáš, kudy jsi ještě nejel, jak se pohybuješ tady? Ale většinou si uděláme nějakou jako tráč třeba, nebo trailík, nebo se třeba napojíme nějak částečně na turistickou, dáváme pozor na turisty samozřejmě a tak. Využijeme přírodu a snažíme se samozřejmě neničit nic, co bychom jako nějak poškodili. To je jasný. Říká se, že kolem jako 7% je ideální sklon jako na trail, že nemusíš šlapat a nemusíš zároveň moc brzdit. Jasně. Ale tak jako, co se naskytne, to beru, že? Jak jsme tady na trati, tak musíš si to prostě vyšlápnout, no. To, co jede dolů, musí jít nahoru. Tenhle trail je super na e-bajku, protože vlastně spodek vyjedeš sice po silnici, pak tohleto, co jsme šli spolu, ale pak je to dost prudký, aby ses dostal sem nahoru, jako okolo. A na Ečku jsem tady v prosinci dal třeba 7 míst. OK. Tak jsme na samém vrcholu tvýho trailu. Co dělá dobrý trail dobrým trailem? Ale mix zatáček, překážek, asi i jako správný gradient a i jako docela typ podkladu. Jsou jako místa, kde to je hodně jako jílovitý, mazlavý, tam to je třeba jako za mokra trošku nepříjemný. Tady jsme jako na pískovci, takže i na zimní ježdění je to příjemný, nedělá se moc velký bahno. Spíš naopak, když je to trošku pokropený, tak ta trakce je výborná. Jasně. A co se týče jako to řemeslo trailbuildingu, co tam jako se bere jako to největší mistrovství? Myslím si, že jde hlavně jako o to flow a vždycky o ten nápad, jak jako využít ten terén nebo tu horu. Co jsem měl po světě jako nejlepší traily, tak si myslím, že to gro bylo, jak pracujou s tím prostředím, jak využívají ty různé skalky a svahy a podklady, takže hezky to tam jako namotat a i vytěžit vlastně z toho kopce co nejvíc, že jo. Prostě
třeba v Británii dost jako se staví a jezdí a tam nemají moc velký kopce. Ne vždycky můžeš plejtvat vlastně s tou nadmořskou vejškou. A zbytečně prostě nenavážet cizí hmotu, ale vlastně využít ty materiály, které jsou v tom místě. No že? jasně, to je jako podle mě základ. Jasně. Dělat to nějak přírodně a pak samozřejmě jako backparkový traily jsou o něčem jiným, tam asi jaká je drenáž, kam vedeš prostě tu vodu, kde se brzdí, protože ty lidi taky ne vždycky ideálně brzdějí, dělají se tam pak ty rolety, takže nad tím musí přemýšlet větší hlavy. No super, tak se jdem podívat tady na nějakou první zatáčku a jsem zvědavý, jak to tady se svištíš. Okay. Na začátku mě trochu mrzelo, že jsem si sebou nevzal kolo, ale když vidím ten gradient, tak to možná dobře. Já bych tě vzal na jiný. Jo. Mezi tím, co je leze v pozadí Vojta nahoru, tak já tadyhle přestávám nebo nepřestávám kroutit hlavou, protože tam nahoře prostě skočil přes šutr, pak hnedka pravá a levá zatáčka. To je to fakt jako řemeslo, no. Já si připravím jak na takový tý jako bajkový předváděčky, kdy týpek na BMXku přeskakuje 5 lidí. A tak je to profík. Uááá, ty kráso. To byl pěkný jump. I survived. Takže tohle je můj závodní C-Duro šremík. K tomu názvu rovnou, tak to mě zajímá. vymysleli jsme to v Sušici a vlastně občas jsme tomu našemu kolu říkali šemík, protože vlastně Jirka smejkal kafíčko, tak to tak jako přivedl tady ten pojem do bajkového světa. Náš šemík prostě nás nese na závodní trati, tak jsme tomu chtěli vzdát trošku hold a u toho máme rád shredding, takže je to takový náš šremík. No. Takže to k názvu. Obecně se jedná teda o enduro kolo se 170 mm zdvihu, jak vzadu, tak vepředu. Chtěli jsme, aby ten rám byl trošku modulární, takže tady můžete vidět ještě jednu dírku, můžete si prostě tu polohu toho tlumiče změnit a tím se z toho stane 190 zdvih, takže když se to pak spárujete vepředu třeba s 2 kilem vidlicí, nějakou 2 korunkou, tak vlastně můžete mít takový park bike, možná skoro downhill, takže to je taková super schopnost. Samozřejmě je to ze sušického karbonu vynutýho, takže s tím se pojí všechny ty skvělé vlastnosti, co to má v terénu. Je to tuhý, lehký, prostě jde to krásně za pedálem, ten power transfer je fakt super, takže se na tom kole i dobře jede do kopce, mimo jiné. Jak si můžete všimnout, tak je to 4čep, high pivot. High pivot pro ty, co by nevěděli, vlastně ten čep hlavní toho otáčení je vysoko, takže vlastnost toho kola je taková, že ta zadní kivka nebo ta zadní osa jde při nárazu prvotním do zádu, takže by měla teoreticky uhejbat těm nárazům, těm ostrým hranám a tím by to kolo mělo mít za prvý lepší grip a za druhý lepší stabilitu, protože se tolik neskracuje. To k rámu, vidlici, tam mám 170 mm zdvih, jak jsem říkal, od Foxe 38. Mám tam nějaký 2 tokeny a zhruba 100 PSI. Kompresi, high speed docela zavřenou, low speed otevřenou, ladil jsem to takhle s telemetrií v Mariboru na trati, takže docela dobrý setup na závody, je to spíš jako na té tuší stránce, protože přece jenom ty rychlosti jsou vyšší a čím vyšší je rychlost, tím větší jsou nárazy a tím větší já potřebuju vlastně support v tom odpružení. Takže vzadu mám Foxe, pružinový tlumič, hlavně kvůli tomu, že máme občas i hodně dlouhý sjezdy
a ty tlumiče vzduchový občas mají tendenci se ještě přehřívat, i když teď už to takový problém není. Ale ta pružina je dobrá v tom, že ať je jakýkoliv počasí, teplota, nadmořská výška, tak se prostě ta ocel vynutá chová stejně, ne jako vzduch, ten se prostě mění. Takže to je takový hezký, konzistentní tlumič, na který se dá spolehnout, že vždycky dělá přesně to, co má. Některý lidi jezdí radši hliníkový řídítka, já jsem spíš pro karbon. Přijde mi, že to taky právě líp tlumí ty vibrace a trošičku mi to šetří ruce. Průměr u představce je 35. Představec mám taky 35, takže relativně kratkoučkej, občas to mixuju se 40, když potřebuju dostat trošku váhu víc na přední kolo. Gripy od VTBčka, osvědčená klasika, tak akorát do mojí ruky. Brzdy, to je taková specialitka moje. Mám od Intendu, což je německá malinká firma. Nejvíc vyhypovaný produkt jsou teďka brzdy, protože je dávají právě jenom v malých sériích a skoro se nedají sehnat. Takže ty jsem měl to štěstí jezdit už od loňského jara a strašně mi sedějí, mají skvělý power a hlavně mají ložiska 4 v páce, takže ta páka jde krásně z lehoučka mačkat a vlastně se mi tím míň unavujou předloktí. Samozřejmě posedílko na dlouhé hodiny v sedle, který takhle hezky z kopce může zmizet, takže je tam, když ho potřebuju a nepřekáží, když jedu dolů. Výplety, docela důležitá součást kola, přímý kontakt s terénem, takže na tom hodně záleží. Ty rávky jsou u endura extrémně namáhaná věc, rávky a pláště. To obojí mám od VTBčka, rávky mám CZR karbonový, 32 drátů, 32 šířka. Vzadu mám teda 27,5 malý zadní kolo, vepředu mám 9,2, takže mám takzvaný mullet setup. Sedí mi to, protože jsem trošku menší, mám krátké nohy, takže s tou 9,2 jsem si trošku škrtal v prudších pasážích a tohle je takovej fajn mix rychlosti, zábavy. Co se týče těch rávků, tak ty jsou karbonový. Dost lidí vozí hliníky v enduru, ale já jsem taky zastánce karbonu, protože mi přijde, že krásně zůstávají rovný. Občas jezdím i s vložkou bezdušovou, abych měl trošku víc supportu v zatáčkách a ta guma se tolik nežvejkala a já jsem mohl jezdit nižší tlaky. Já si k tomu můžu něco dodat, tak když se podíváš na bike check silničních kol, tak to je většinou ready za 20 minut, teda za 20 vteřin. Tady s tím letím je teda pěkný, no, jako vyladění si. Třeba ten high pivot, to je něco, co už používají jako většina jezdců na této úrovni nejvyšší, nebo? Ani moc ne, je to jako i hodně personální preference, bych řekl. Samozřejmě máš tam víc součástek, víc věcí se může pokazit. Většinou to bývá trošku těžší, to kolo s tím high pivotem, máš delší řetěz a tak dále. Ale my vlastně v tom Seedoru jsme chtěli i vlastně těžit ty benefity, ale to kolo, aby byl takový jako simple package, jasně. Nic, aby tam moc nevyčuhovalo a aby tam furt byla zachovaná taková jako designová čistota. Takže věřím, že zrovna tohle kolo je takový jeden z nejjednodušších high pivotů, co můžeš mít a zároveň ta kinematika je fakt jako topová. Vojto, jak jsme říkali v rozhovoru, ty si přesedlal z Acto 5 na Seeduro. Kdy padlo to rozhodnutí? Já jsem někde četl, že to bylo takové jako instantní, prostě takzvaně láska na první pohled. Někde na trailu prostě si sjel nějaký první prototyp a řekl si, tyjo, to chci dál zkoušet, nebo? Jo, jako nějak tak to bylo. Vlastně s Ondrou jsme se potkali v Drážďanech, kde na Bespoke, kde vy taky jako vystavujete. A tam mě jako hrozně prostě chtěl zlákat a já jsem se moc jako nedal, protože jsem si to chtěl hlavně vyzkoušet to kolo a na Acto 5 se mi jezdilo dobře, takže jsem si říkal, tak
musím to kolo projet na trailu a buď to bude tak, anebo si řeknu, hele, prostě Acto 5 lepší a zůstávám. Jasně. A měl jsem takový pocit, že to bude taková jako uskákaná koza, prostě víš co, jednočep v bajkovém světě jako už moc nevidíš, nebo je to takový trošku old school. Takže jsem jako neměl vůbec žádný očekávání a hopsnul jsem na to, nebylo to vlastně ani nějak moc nastavený na mě a jelo se mi fakt dobře. Pak jsme vlastně druhý den jsem si to trošku nastavil, říkal jsem dobře, dám si tam své gumy, své řídítka a tak. A zaletěl jsem si lepší čas na tom C-duru, jako normálně z čisté vody, takže jsem si říkal OK, tak na tom karbonu asi něco bude. Pak jsme do toho šli, protože Ondra si myslím, že má jako skvělý mindset, jako chce tu značku posouvat a to mě vyhovovalo, protože jsem chtěl i něco tvořit a mít něco novýho. Takže to všechno do sebe krásně zapadlo. Ještě zmíním Ondra Uher vlastně z firmy Kompotech, který vlastně vyrábějí různý profily karbonový a navíjejí věci. My si tam možná taky s kamerou vypravíme, ale hustý je to, že si zrovna Ondra vybral na námluvy Bespoke, protože tam jsem tě namlouval i já tenkrát a ty si právě byl ponořený jako ve VTBčku, kde samozřejmě ještě do dneška jezdíš jeho pláště jejich a konzumuješ jich za ten rok jako hodně, tak jsem rád, že jsme museli oba dva dojet do Drážďan proto, aby jsme tě přesvědčili, že budeš jezdit na českých věcech. Jo, takový český triple date v Drážďanech. Yes, přesně. Jo. Tak já ještě jednou moc děkuju, že jsi nás tady vytáhl ven do krásy Lužických hor. Já se na to jižní úpatí nedostanu tak často, protože jsem spíš na tom severním, ale vždycky jsem tady rád, takže díky moc, Vojto. Taky díky. A se daří. Jakmile se jednou člověk zamiluje do cyklistiky, stává se navždy posedlým.